Ahoj děti, jsme na straně 36, která je nadepsaná C11, vyřešili jsme už první slovní úlohu ve cvičení 1, tak se pustíme do té druhé, no a to už si myslím, že zvládnete samostatně. Prosím, přerušte video, až vše pořádně vyřešíte, tak si video zase puste a porovnáme si svá řešení. Tak držím palce, ať se vám daří. Výborně, jdeme kontrolovat. Tak co jste udělali nejdříve? Ano, přečetli jste si zadání slovní úlohy. Ondra jde koupit do zeleniny 1 kg mrkve a 1 kg brambor. Kolik korun potřebuje na nákup? Ano, vzali jste si rovné pravítko, potrhnuli jste si. Otázku a pozor. Tady ta otázka byla přes dva řádky. Takže tak, a pokračovali jste doplňování. Tak, jeden kilogram mrkve, jeden kilogram brambor, ale šli jste do zeleniny. Takže zelenině, mrkev a brambory. Tak, tady pomohly obrázky. Zelenina mrkev 12 korun, brambory 8 korun. Tak, mrkev 12 korun, brambory 8 korun. No a mohli jste začít znázorňovat 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 korun za 1 kg mrkve a ještě k tomu, protože se to kupovalo dohromady 8 za brambory. 1 2 3 4 5 6 7 8. Fajn, takže tady to už bylo jasné. 12 korun a k tomu to znamená plus 8 korun. Rovná se 20 korun. 20 korun. Ještě to znázorníme v měšci. Tak, 12, 2, 4, 6, 8, 10, 12 a 8. Takže ještě 2 koriny, 2 a potom po koruně 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tady je to zabarvené všechno. Tak, Kolik korun potřebuje na nákup? Na nákup potřebuje, možná, že by tam mohlo být Ondra. Na nákup potřebuje, vešlo by se mi to tady, na nákup potřebuje 20 korun. Ondra potřebuje. Hele, udělám tady trošku něco jiného, než je nápověda. Ondra, velké O, napojujeme ze spoda, on dra na nákup na kup na kup nákup potřebuje tak tady teď musím šetřit místem pot še bu Potřebuje, potřebuje, no a teďka 20 a slovo korun, no možná, že by se mně sem vešlo, zkrátka je lepší. Hele, i s tím Ondrou se mi to sem vešlo, tak teď jsem zvědavej na řešení. 12, 8, 20, výborně, na nákup potřebuje 20 korun a já tam mám ještě, dokonce kdo? Ondra na náku potřebuje 20 korun. Máte to tam někdo také tak? Fajn, aspoň nejsem sám.